Moc vám děkujeme, jo, Ulin, Spartan další, super. Moc vám děkujeme, že jste nás tady přišli dneska podpořit. A já bych tady teďka rád přivítal na pódiu naše kmotry, tady toho CD. Doufám, že si vás co nejvíc lidí tady tohle koupí. Ať podpoří dobrou věc naší kapelu, za prvé. Za druhé, na tom nic nevyděláváme, jenom to prodáváme za tu cenu, co jsme to vyrobili prakticky. Ať můžeme pokračovat dále a nosit radost všem bipiťákům tady v okresu Novíčín, tady nás mají nejradši, to je jasné. Takže rád bych pozval tady zpěváka skupiny Lil Metal, ale jinak, to je Citron, jo, berte to tak. Frantu Michalika! Pojď na to! Je tady někde, možná on tady ani není. A já už mu pomalu rozbaluji to CDčka, co s tím tady jdeme. Frantu! Dále bych ještě pozval, ještě máme další dva kmotry. Další kmotr, nebo další dva kmotři, ať není někdo uražený s někdou. Jsou kluci z Porta Infery, u kterých jsme tohle LPčko točili. Špičkoví lidé. Výborná atmosféra ve studiu. Doporučuju kapelám, jestli tady ještě jsou nějací mladí a takhle, určitě u nich točit, poradí. Nám poradili, a to už jsme kmeti. Takže bych pozval tady Lukáše a Mirka. Lukáš Koutil, Mirek Gatráši, pojďte kluci nahoru. Pojďte nám s tím pomoct, ať to tady nějak polijem tím šampaňským teda. Já to ještě přidám Bambusovi dozadu. Zkus to rozbalit někdo, protože s tím pak bude problém obrovský úplně. Já si odložím ještě kytaru. Takže čau to Jičíne! To je dobré, já se zoupnu. Já mám fara ještě dobré, až budu mít housena, tak to bude horší. Takže Jičíne! Má tady někdo rád Dr. Hektor? Super, mě máme taky strašně rádi. Já bych se přiznal, mě bylo 11-12, poslouchal jsem takové věci jako Kabát, Britney Spears a podobné pičoviny. A dostala se ke mně taková kazeta, ještě klasické MCčko, klasická kazeta. Mladší to vlastně nikdo není, takže všichni víte, co to je. A hráli tam songy typu Tasmánský čert, Slivovice pálená. A v ten moment jsem viděl, že to je kapela, která se mi líbí, která mě chytne, jak se říká, za kůži a která mě nepustí. Jsem rád, že mi to zůstalo a jsem rád, že jsme tady s mým spolubojovníkem Lukášem mohli být u toho, že jsme mohli v kapele Dr. Hektor takzvaně porodit jejich třetí dítě, jestli se nepletu. Třetí dítě. Jsme rádi, že jsme mohli být ty věci, že jsme mohli pomoct a že je můžeme i teď po takové době prostě podporovat a jsme rádi i za vás, že jste došli opravdu podpořit poctivou, kvalitní kapelu, která chce hrát, která dává do toho všecko a vy dáváte to samé jim. Takže díky vám všem! Já bych chtěl spolu s Berkem natočit takový rozhovor, takový duet, ale mi to všechno vyfouklo. Takže jediné, co bych chtěl klukům popřát, já teda nevím, vy hrajete 20 let? No tak 25, no. Je to třetí deska, za jejich 25 bych řekl, že asi nejlepší, co udělali. Tak podpořte kluky. CDčko za 99 korun, jak prostě říkám. Kupte si to CDčko. A hlavně tleskejte po těch písničkách pořádně. Tak, mi už zbývá jenom říct, že jsme strašně škaredé sudíčky, jo. To byl nápad takhle pozvat takové chlapy. Prosím vás, já chci popřát tomu CDčku, ne tomu CDčku, já chci popřát klukům, aby se jim dobře hrálo, aby se jim hrálo s radostí, protože poslouchají lidi tady a aby jim vydržel elán, který mají. Takže hodně štěstí, kluci, a my to teď střelíme. Tak co říkáte, dáme to? Dáme to?
Hlavně nejde o to, aby se prodávalo CDčko, protože hudba se nedá měřit na kila, na rychlost, ale na to, kolik se prodá CDček. Takže pozor! Je to tady! Hodně štěstí, ať se daří noci. Děkujeme strašně moc tady těm nádherným lidem, hlavně muzikantům, kteří prostě, když jsme řekli, kluci, přijdete za náma, přijdete nám to popřít, ani muk neřekli, přišli, jsme šťastní a děkujeme Frantovi, Lukimu a Mirovi, děkujeme všichni! Tady bych pozval teďka ještě klávesistu Pištu, který s náma, který vlastně prakticky pro ně je to hat-trick. Bohužel bude to solo dneska. Písničku, kterou vám teďka zahrajem, je to pomalá věc, teď si ani neberu kytaru.